Zbyněk Sýkora uvádí V sedě. Nikolas Markovič je kluk z boxerské rodiny, sám se věnuje thajskému boxu, žije a připravuje se v Českých Budějovicích. A ve svých 12 letech je už dvojnásobným šampionem České Muay Thai asociace. Dvakrát se stal vicemistrem republiky, vyhrál titul ve stínovém boxu Muay Thai Kids Challenge Čech a Moravy a mimo další úspěchy obdržel i ocenění od statutárního města České Budějovice za reprezentaci. Dnes je hostem v sedě. Nikolasi, vítej. Tak co říkáš na vozík? Sedíš na vozíku? Docela dobrý, jde to. Sedíš poprvé na vozíku? Jo. Nebo už jsi měl nějakou... Ještě jsem v životě neseděl na vozíku. Nikdy jsi nic nezlomil nohu, ruku a nemusel si jezdit po nemocnici třeba dočasně na vozíku? Zatím ne, ještě žena. Tak to jsi měl štěstí. Ale asi toho obecně moc nenasedíš, co? Moc ne. Jsi takhle neposedný už od malička, nebo se to v tobě objevilo teprve nedávno? Už odmala jsem takový sportovní typ a takový bojovný, no. A kdy jsi teda úplně začal? Od 6 let. Takže říkáš sportovní typ, a neříká třeba někdo, že jsi spíš hyperaktivní? To taky, ale to moc ne. Takže to necítíš tu hyperaktivitu jako třeba svůj handicap, že bys vyloženě nevydržel sedět nebo cokoliv? To ne. OK. Dobře, a zároveň tvoje silná stránka je teda bojové umění. Tak nám o tom něco řekni. Já dělám Muay Thai, což je bojové umění v Thajsku. A kde to děláš? V Gladiators Gym České Budějovice na Takže výstavišti. přímo tady v Budějkách na výstavišti. Okay. Jak to tam funguje? Přijdeš, převlíkneš, odtrénuješ? Jo. OK. Jak často trénuješ a jak třeba jak dlouhé jsou tréninky? 5krát do týdne a tréninky jsou třeba hodinu, 2 hodiny, nějak tak, no. Dlouhý. To Muay Thai, co víš něco o tom, jak to vlastně vzniklo, nebo co to znamená pro ty, kteří se s tím nikdy nesetkali? Tak Muay Thai je jakoby souboj 8 končetin, kde se používají nohy, kolena, lokty a ruce. Je tam něco zakázáno? Kopy do... Tam, o čem se nemluví. Ano. A stává se to třeba v těch zápasech? Mně osobně se to stává furt v zápasech a ono to předtím bylo, že se to zakázalo, že se tam moc jako kopat nemůže a tomu soupeři strhli bod. Ale teď už je to takový, že někdy strhnou rozhodčí a někdy ne. Ty sedíš na vozíku teď, dokázal bys si představit, že by si dělal Muay Thai na vozíku? Nebo setkal jsi se s tím někdy? V životě, ale mohl bych to někdy zkusit. OK. Jo, protože já sedím na vozíku 24 let a vlastně setkal jsem se jenom s asi jedním sportem, který se na vozíku nedá provozovat a schválně, jestli uhodneš, který to je. Nevím. Tak třeba Ronaldo, Messi. Fotbal, přesně. Fotbal je asi jediný sport, který vozíčkáři nehrajou, ale tenis na vozíku existuje, basket na vozíku, florbal na vozíku a i třeba právě box, klasický box taky dělají vozíčkáři, ale myslím, že jsou tam nějak připoutaný nebo prostě někdo je nějak drží a jsou těma vozíkama jako na blízko, je tam vlastně práce jenom těch horních končetin, jestli si dobře pamatuju. Ty jsi to někde viděl už, jo? Jo, na Instagramu docela, jo. No, se to propaguje. A myslím, že v Čechách to teď jako hodně jede, no. Dokázal by si třeba teď takhle na vozíku, jak sedíš, ukázat aspoň něco z toho? Tak jo. Tak direkt je tohle. Tak to bych asi taky zvládnul, hák. Zvedák tohle. Jsou 2 druhy loktů, což tohle je Tamara a tohle jsem zapomněl, jak se jmenuje. Loket číslo 2. Jak probíhá vlastně ten trénink? Popiš nám ho fakt od začátku do konce. Je tam asi nějaká jako příprava, ne? Samozřejmě se než převlíkneš a tak dále. No, tak mám svůj první trénink, mám s Eliškou Pelechovou, což máme takový, se rozběháme, pak vyhodíme jakoby věci na cvičení a jdeme. Co jsou věci na cvičení?
třeba kettlebelle No, a tak prostě takhle. česky. Vůbec nevím, co to je. Kettlebell je takovej těžký míč. OK. A činky a třeba i někdy švihadlo jedem. OK, takže si prostě jdeš na trénink občas taky třeba zaskákat na švihadlo. Mhm. OK. A pak mám svůj druhý trénink s Petrem Korčákem, kde jedeme techniky, sparingy a různě, no. Jo. Někdy i hry. A říkal jsi 5 tréninků týdně? To znamená každý den si Jo. na výstavišti? Jo. Kromě víkendu? To což O většinou- víkendu taky, ale to jenom někdy, no. OK. To mám, tak v sobotu mám zase trénink s Eliškou a v neděli mám sparingy s Petrem Korčákem zase. Mhm. Nikolasi, co je to clinch? Clinch je bojová technika v Muay Thai, kde se můžou kolena i lokty někdy od 14 se můžou lokty kolena na hlavu. OK. Takže to ještě není tvůj případ? Ještě ne. A už se na to těšíš, jak tě vidím? A hlavní věc, co v clinchi jako musíš jakoby udělat, tak je chytnout toho soupeře za hlavu, třeba stáhnout si ho a něco, třeba koleno nebo já nevím, něco prostě tam dát. Co když se z toho klinče ten soupeř už neprobere? Tak- Tak to byl dobře provedený klinč? Jo. OK. Nikolasi, ty bys ale prý chtěl být profesionálním thajským boxerem a ti už chrániče teda nemají, je to tak? Nemají. Takže to je jako v pohodě. U Bez mě je to v chráničů. pohodě a já se rád, nebo já už se chci dostat do té role profesionální fightera co nejdřív a chci vyhrát titul v One Championship taky co nejdřív, takže mi to nebude vadit, nebo ani nevadí. V kolika si myslíš, že se dá dostat do role profesionála a vyhrát tenhle titul jako nejdřív, když budeš makat tak, jak makáš? V 18. OK, takže 6 let. Mhm. Dobrý. To vidím ti na očích to přesvědčení, to je sympatický, klobouk dolů. Takže bolesti se nebojíš? Já ne, vůbec. Co tě na thajském boxu tedy baví? Nejvíc třeba. Tvrdý sparingy a tvrdý tréninky hodně. A i ta zábava je tam hodně. Takže i třeba to skákání přes švihadlo? Jo, Jo. Ale kdyby jsi měl vybrat, jestli sparring nebo skákání přes švihadlo, sparingy. to mi bylo jasný. Co všechno mu obětuješ jako komplet? Tak jsi říkal 5 tréninků týdně, tak to je prakticky teda každý den. Takže nějaký další koníčky? Spíš teď hry, no. Teď trénuju a hraju hry a učím se, no. Hraješ hry? Jaký hry? GTAčko a UFC 5. Na Xboxu nebo Playko? Playko. No jasně, Playko. Teď jsem viděl dneska, že mají vánoční slevy na PlayStation 5 za 9000 korun. To je dobrý. To je hodně dobrý. Jsem byl sám překvapený, protože když jsem ho chtěl kupovat sám pro sebe, tak stál 2x tolik. Dobře. Ty už sám sebe považuješ třeba za úspěšného sportovce se všema těma titulama, který jsme četli na začátku? Ještě ne, ještě mám co dokázat, takže ještě ne. Je to jenom box nebo teda i jiný druh tréninku? Jasně, ty jsi mluvil o tom, že prostě skáčeš přes švihadlo, že tam máš ty sparingy, ale třeba jdeš na trénink třeba, nevím, jezdit na kole nebo fakt i třeba něco úplně jiného? To moc ne, já na kole jsem maximálně byl naposledy v létě, takže kolo moc ne, ale běhání mě hodně baví teď. Takže vlastně ve 12 letech buduješ fyzičku, jo? Buduješ svalovou hmotu a tak dále. Já si teda jako myslím, že v tvém věku je potřeba jako dávat velký pozor na to, abys to nepřepálil, abys to nepřepísk, jo? Protože seš prostě ve vývinu, ne? To si taky už určitě několikrát slyšel. Konzultujete to třeba s trenérama, dáváte si třeba i na tohle pozor, abyste to prostě třeba nepřepískli nebo něco? Ano, hodně to teďkom probíráme s Eliškou Pelechovou, protože měl jsem jednou před zápasem a byl jsem hodně unavený, takže to jako vyhrál jsem, ale bylo to hodně blízko. Když jdeš pak do zápasu a vlastně tím, že buduješ tu svalovou hmotu, tak samozřejmě i přibíráš na váze, že jo? Jde tam hodně o ty kila a je to třeba výhoda v těch zápasech nebo nevýhoda? Ono to je celé jedno.
Jo. Když přiberu, tak jsem trošku silnější, ale i trošku pomalejší. Jo, jasně, takže silnější a pomalejší, OK. Kolik vážíš vlastně? Teď mám okolo 56 kg. No a když jdeš jako proti soupeřovi konkrétním, tak asi předpokládám, že minimálně víš, jak se jmenuje, nebo co má za sebou, nebo zkoumáš si ho, vlastně toho soupeře před zápasem? Moc nejenom jak vypadá a kolik mu je a kolik váží. Jo, takže se o tom prostě s trenérem třeba nějak pobavíte a třeba řeknete si, hele, na něj by mohlo fungovat tohleto, nebo tamhleto, nebo zkus tohle opatrněji, nebo jak to třeba probíhá ta příprava s trenérem? No, když jsem měl svůj jakoby po dlouhý době zápas, tak mi řekl trenér, a že je třeba slabý v klinči, tak ať ho zkusím v klinči. Přesně, v klinči, to už přesně vím, co to je. Jakýho úspěchu, protože těch úspěchů už si teda dosáhli jich více, tak musí tam být jeden, nebo je tam nějaký, kterýho si třeba váží nejvíc? Nejvíc si vážím asi šampiona Národní ligy 2024, protože celý rok jsem prostě makal a zápasil jsem skoro každý měsíc, co jsem mohl. A pak to padlo a byl jsem hodně šťastný za ten titul. A to mě přivedlo na další otázku, jak často teda zápasíš vlastně? A myslíš si, že zápasíš dost? Docela dost a zápasím jednou za měsíc, no. Takhle to je každý měsíc je liga. Dokázal bys si představit, že by zápasil třeba každý týden? Dokázal bys to vůbec vyregenerovat? Možná jo, jako kdyby to bylo v Thajsku, tak asi 100%, Jasně. protože tam se zápasí každý týden. Dobře, a kdybys naopak nezápasil třeba rok, bavily by tě ty tréninky bez těch zápasů? Asi na Ne, to potřeba se něco těšit, viď? to jsem měl jednou prostě pauzu jako rok, protože jsem měl asi dvě, tři prohry za sebou, takže to bylo jako hodně emoční. Takže jsme jakože přestali zápasit aspoň na rok. Dostal jsem se do formy a měl jsem asi 5 výher za sebou. Vrátil se silnější. Mhm. OK. Já tě poslouchám, vidím ten zápal, ale taky jako cítím, že to je obrovská dřina, ten tvůj sport. Je to vlastně i taky drobet jako zábava nebo nějaká legrace? Máš nějakou historku třeba? Tak je to sranda, my s klukama furt si děláme srandu na tréninku, i mimo trénink máme prostě kontakt a bavíme se spolu. Ale moje jediná třeba historka tak je, že jsem měl zápas s Marem Gautierem, kde jsem si zapomněl suspík vzít, takže tam všichni na mě čekali asi 10 minut a trenér mi od té doby vždycky připomíná, ať si beru suspík. OK, chápu. Kolik vás vlastně chodí na trénink? Jak Okolo 20. velký ten klub je tady v Budějovicích? Hodně velký, my jsme asi největší klub v Českých Budějovicích. OK. A v republice? V republice nejsme největší, to bych řekl, že Spable Gym. Spable Gym. Jo, ten znám. No kolik vás teda je v tom klubu? Hodně, Jako stovky, desítky? stovky. Fakt? Takhle velký to je? Možná jo. Okay. Takže pavilon na výstavišti od rána do večera jede? Mhm. OK. Jste dobrá parta? Jsme dobrá parta. Nejenom třeba kluci z týmu, ale vůbec jako v tom klubu a atmosféra je tam asi dobrá, jinak bys tam asi nebyl, ne? A tak oni taky na tebe musí být docela hrdý, ne, když vozíš tyhle ty tituly. Jsou, no. Je vás tam třeba takových víc? Je tam hodně lidí, jako je třeba David Bocharov a tak dále. OK. Já ti díky za povídání, přeju ti hodně úspěchů a na závěr, pokud je něco, na co by ses chtěl zeptat třeba ty mě, tak teď. Jak se těšíš na Vánoce? Jak se já těším na Vánoce? Hele, když jsem byl malý, asi v tvém věku, tak jsem se strašně těšil na Vánoce. Věřil jsem na Ježíška, nevím, ty věříš na Ježíška? Už bohužel, ne. Tak já už jsem asi taky ve 12 nevěřil, ale strašně jsem se těšil na Vánoce. Miluju cukroví, linecký, to teda jako úplně zbožňuju. A to je všechno pryč. Dneska už se na Vánoce tolik netěším kvůli těm dárkům, anebo naopak jako těším, ale mám radost z toho, že můžu třeba dárky darovat, protože mám 2 malé děti, tak to mi samozřejmě dělá radost. Takže Vánoce, spíš se těším na ten klid, než na ty Vánoce jako takový. Víš, že si prostě jako dám to volnost té práce, jo, že si prostě třeba kouknem s dětskama na pohádku a tak, takže spíš na ten klid. Tak jo, tak díky za povídání a přeju ti hodně úspěchů v tom, co děláš. Taky, díky. Sledujte vsedět.cz.